myslel, že je tak vysportovaný. On tam má psa. Sofie, je tady pejsek. Jak se jmenuje? Julíčka. Jak? Julda. Julda. Julius. Černý kostík takový. To je dobré. Že to máte pískami malej. Mám bože, že někdo. Ten bude dobrý. Tam máš šišky, hází na šišky, tak. Jo, tenhle jsem ti zebrala, když ani klacek ti nenechají, to je hrozný. No, z té strany běž. Bliklo do boka. Spálit klacek. Ale kdyby to bylo? Nevím. Kolíky můžeš. Ty jsme tam holem trochu nalili. To je? Nějakou šňůru. Tak ahoj. Tam je trochu medu. Víš, že vybral to. Tak já jsem z toho píru dávala jí už. Já si říkala, to je, jestli na to můžeš, tak to bude. Musíme to tak. Ne, no, jsem ti z čehokoliv. Tak kdo si teda?